prodej a bylo by mi to celý, které by se to nějak zbytečně vrátilo. Čest tak pes lidi, mám tady pro vás takový jako pidi videjko, zalít jsem FJ 1100, těžkou legendu. A v životě jsem to neviděl s tím bobíkem. Jak je to napadlo to tam dát? To jsem si vyrobil sám. Takže jsem ho domů, to znamená tuning. A jak jsi to říkal, zadní kotouč FJR 1300? Tak. A jaký ještě změny? Přední kotouče vyrážka 11. Přední kotouče vyrágo 11. Brzdíče Triumph Daytona 995. Brzdíče Triumph Daytona 995. A tím to asi končí. A bobík. A zadní tlumič je Showa z Cevra 604. A výměna zadního tlumiče. A jinak si říkal, že snažíš to udržet při životě a máš nějaký jako citový důvod, proč jsi tuhle motorku pořídil? Protože jsem ji prostě vždycky chtěl a už to mám 17 let a furt mě to baví. Ty máš tuhle motorku 17 let? Tenhle kus. Hustý. No a kdybychom se někdy kousek svezli, nechal bys mě na ní svíst, když tě nechám svíst na moji? To není dobrý kšet. Tak jo. Nevadí, tak se nikdy nedovíme, jak se jezdí na FJ 1100. Já jsem ji měl taky vylepenou na zdi. No, je to moc hezký stroj. Takový vyvážený design má, líbí se mi. A ten bobík mu sluší. Tak to je všechno, čist jak pes. A těšte se na další videa, který vám skoro vůbec nic neřeknou. OK? Jo, a kdo chcete kurz bezpečné jízdy, www.jezdilip.cz, tam na mě najdete telefon a zavolejte mi. Nepište mi maily, volejte rovnou, jo? Zdar.